Mým dnešním hostem ve studiu Ponte je archeolog a muzikant Kristof Derner. Dobrý den. Dobrý den. Já když se podívám na stránky Ústavu archeologické památkové péče, tak tam před vaším jménem vidím mimo jiné také titul Mudr. <laughs> Bývá to jako běžné, že v týmu archeologu, archeologů bývají doktoři? <laughs> běžné to nebývá, ale fakt je, že řada lidí nebyla původně archeologi, na ten obor přešla až časem. No v mém případě to bylo taky jako jediný větší dobrodružství v mojím jinak hodně usedlým poklidným životě. Takže vy, vy jste, vy normálně vystudoval medicínu a jaký obor? No, medicína se studuje všeobecná a potom jsem se specializoval na psychiatrii a jsem tam v oboru zhruba deset let dělal, tady v Mostě v nemocnici. A co vás přimělo k tomu, že jste se rozhodl, že budete archeolog? No, tak to bylo svým způsobem trošku zkratkovité jako rozhodnutí. Um, skončila nám taková dobrá parta, kterou jsme na psychiatrii měli, a uh, pocítil jsem prostě na jednu potřebu, tehdy mi bylo 33, takový ten zlomový věk, uh, prostě nějak vybočit z linie, udělat prostě nějakou změnu v životě a um, k té archeologii, jak historii obecně mě to táhlo. A tehdy jsem vlastně zvedl telefon, neměl jsem ještě vlastně nalezené žádné místo, po té, co jsem podal výpověď a uh, vedle různých jiných teda psychiatrických pracovišť. Jsem si říkal, proč neskusit rovnou tedy jako nějaký úplně sen. A zavolal jsem tehdejšímu řediteli Honzovi Blaškovi. a řekl jsem mu po telefonu: Dobrý den, já bych chtěl u vás pracovat. <laughs> Na druhé straně telefonu bylo asi minutu ticho. A pak Honza Blažek, hodně takový neortodoxní ředitel, řekl, No, máme tady už jako několik alkoholizovaných básníků, všichni jsme vlastně pacienti, zamřížovaný okna máme, oficiálně se nazýváme ústav, takže jediný, co nám tady chybí, je psychiatr. K mýmu obrovskému překvapení a radosti mě teda vzal. A vystudoval jste to taky, tu historii nějak, nebo jste... No, samozřejmě, že jsem hned začal studovat archeologii a co jsem vlastně, vystudoval jsem ji vlastně do, tý, do toho titulu magistra. A teď pokračuju dál, dělám si dizertaci v Brně. A litoval jste toho rozhodnutí někdy? No ze začátku jsem si párkrát říkal, co to vlastně děláš, jako, co to vlastně jako je, ale nakonec toho vůbec jako nelituju. No. Jsem hrozně rád, jako bylo to jedno z nejlepších rozhodnutí mého života. Co si máme představit pod prací archeologa, protože určitě si všichni vybavíme motičky, lopatky a tamhle někde v terénu kopete, nacházíte ty kostry a různé pozůstatky. <laughs> tak, tak to asi úplně nebude, nebo jenom o tom. Tak motičky to je správně. Většina lidí si myslí, že používáme hlavně štětečky, protože se dí na ty ano, filmy štětečky, v o Egyptě. Na to jsem zapomněla. A štětečky to naštěstí jako většinou nejsou. Motičky, lopatky, přesně tak to je. Ale ta archeologie zahrnuje v dnešní době jako mnohem víc. Jednak teda my jako archeologové musíme už pod sebou mít u těch větších výzkumů o nějaké další lidi, takže terénní techniky, zkušené jakoby pracovníky, kteří v terénu ty nálezy dokážou sami nějak začistit, i trošku ten výzkum částečně řídit. A potom samozřejmě zkušené nějaké dělníky, kopáče. Takže ta funkce archeologie je na tom výzkumu většinou spíš řídící. A důležitý je rozmyslet si nějak projekt toho výzkumu, o čem to má být, proč zkoumáme, co zkoumáme, jakým způsobem. Takže ta funkce je spíš taková řídící. A potom většina lidí taky myslí, že to je to dobrodružství, ten archok, že má mít klobouk, byč, být spocený a tak dále. Což teda samozřejmě je zvlášť v létě. Ale potom po skončení toho výzkumu nastane strašně zdlouhavá práce se zpracováním toho výzkumu. V současné době existují obrovské technické možnosti, jak ten záznam z terénu nějak digitalizovat, přenést třeba i do nějaké 3D podoby a podobně překreslit se musí všechno, nálezy určit časově a tak dále a tak dále. Takže tady ta práce v kanceláři u počítače zabere minimálně polovinu toho času, co bylo v terénu. Někdy je to ještě jednou tolik. Takže my jsme částečně takhle jako i grafici, úředníci, a vedoucí ta práce v tom terénu je určitě lepší, že jo? No je, je úžasná, je to prostě pro mě teda, jo. Je to, je to jednak dobrodružství, člověk neví, je to každý den překvapení samozřejmě, člověk neví, co se tam najde, co, co, to přinese ten výzkum. A třeba i ve srovnání s tou prací v nemocnici, je to, ten lidský život je potom rozdělený na takové úseky, na, na ty projekty, na výzkumy a člověk si na ně potom vzpomíná jako na takovou, jako dokonce životní etapu. No je na určitém místě, podlíhá určitému počasí, který tam bylo, je tam s nějakou partou lidí, s kterými se kamarádí. Já jsem si teda popravdě jako na výzkum našel i manželku dokonce, tak jako pro mě to má ještě tenhle bonus. Takže manželka je taky archeoložka. A ne, ona byla terénní technička. Hodila se vám někdy v prá při práci archeologa vaše vystudovaná medicína? Musím říct, že moc ne, jako to málo, co jsem věděl z anatomie, jsem s tím zapomněl a ale při výzkumu pohřebiš aspoň zhruba tak nějak, občas použiju nějaký latinský výraz, to je tak všechno, že <laughs> mi ta uh, medicína jako teď prospívá. Jak víte, kde máte hledat? No, um, z 90% to zase takový problém není, protože ty výzkumy, které náš institut, můj no, institut, ústav provádí, uh, jsou záchrané. Většinou to probíhá tak, že stavebník nám musí nahlásit, že se bude konat nějaká stavební akce a prakticky všude lze nějaké nálezy očekávat. Je pravda, že někdy je ta pravděpodobnost větší, to víme třeba z předchozích výzkumů nebo z nějakých předstihových průzkumů na té lokalitě, ale víceméně v zásadě všude, kde se něco staví a skryje se nějaká země, například třeba nějaký ten bagr, buldozer a skryje tě, tu povrchní pro nás celkem bezcenou část takových těch 20 cm, 30 cm hlíny, a potom my tam musíme přijet a podívat se, jestli tam něco je nebo není. Takže tímhle způsobem se většina těch ještě najde, že přijde prostě bagr, skryje tu ornici, tu svrchní část, která už je stejně jako rozemletá, narušená a pod my potom ty nálezy už vidíme. Takže když mluvím o nálezech, tak tady jsou nálezy, ale různé jako objekty archeologické, nemovité nálezy, jámy, pozůstatky domů, zdi a podobně, nebo hroby. Když se něco takového najde, protože tady máme všude samozřejmě hmm. se těží, tak když by v rámci té těžby uh, něco takového odkryli, co má přednost? Uh, no, to naráží na takovou častou představu lidí, že archeologové zdržují. A že ano, <laughs> dokonce to je pravda. <laughs> na jedné stavbě jsem zjistil, to jenom odbočím, uh, nějaký opelec se tam opíral o zábradlí a křičel na mě, vy jste snad horší než ekolog. <laughs> tak jsem zjistil, že vlastně nejsme teda jako předposlední v tom žebříčku, ne před ekologii. Ono uh, to tak, ale no to tak není. Hlavně třeba u té třeba těžby, to je tak těžko to nážní, jako uh, zájem, bych řekl stavební, že tam skutečně jako nějaký uh, výraznější zdržení možný není. Takže tam, uh, a to nás teď skutečně jako tlačí, protože ty doly Bílina a doly uh, nástup Tušimice a ještě doly v Hořanech, to jsou naše hlavní místa, kde zkoumáme, tam prostě skutečně, co nevyzkoumáme, to rypadlo to rypadlo zničí. Tam se my musíme přizpůsobit tomu harmonogramu, a snažíme se teda v předpolí těch dolů si nechat vždycky odkrýt co největší část nebo nějakou přijatelně vyskoumatelnou část toho předpolí dolů a tam potom všechno vyskoumat a přizpůsobit tomu teda intenzitu těch výzkumů a naše, naše výzkumný tempo. Prostě co tam v daný čas nevyskoumáme, to prostě odejde se bagru, což je hrozná představa. Pojďte nám teď přiblížit nějaké zajímavé nálezy tady na Mostecku za posledních třeba 10, 15 let. Tak to je, to je dlouhá doba, těch nálezů byla obrovská spousta. Možná jenom spíš než jako konkrétní nálezy, bych ukázal jako rozstřel, v jakých všech oblastech jako archeologie se ty nálezy odehrávají. Tak třeba bych zmínil možná při výstavě těch průmyslových zón na Lovosicku, kolega Marek Pulpán odkryl řadu nádherných komorových do, hrobů ze starší doby železné. To jsou bohatě vybavené hroby tehdejších velmožů, jednak různými ozdobami, nádobami a někdy i součástmi konických postrojů, což ukazuje na obrovský postavení tehdejších lidí, tedy té, té elity tehdejší. Potom. Tady třeba u mariánských račic. Vím, no, že... to, je, to, je aktuálně, to jsou aktuálně probíhající výzkumy. A tam to je ten případ, že tam jsme nasazení, teda vlastně jakoby, jednak tam pracujeme my s velkým nasazením, náš ústav a jednak ale i archeologický ústav Praha, aby se to všechno stačilo vykopat. Takže jednak pan doktor Čech, ne, pan magister Čech z archeologického ústavu Praha, tam zkoumá pohřebiště obrovské, o tom jste určitě slyšeli, s několika tisíci pohřbenými a v tuhle chvíli tam našel dokonce několik církevních staveb, několik kostelů, které se tam krátce po sobě v rozsahu několika století vlastně vystavili. No, tam byly vystaviny, A my zkoumáme další naleziště tam před polí dolů, konkrétně tu samotnou vesnici Lipkovice, tam je jedna z těch posledních zaniklých ještě v 90. letech, tak tam zkoumáme ty jednotlivé usedlosti. A samozřejmě kromě těch středověkých nálezů je tam i řada zjištění jako o pravěkem osídlení. Je to všechno nesmírně zajímavé, ale já teď jsem v takové schizofrenní situaci, že o tom nemůžu mluvit. Jednak protože jsou to výzkumy mých kolegů, a jednak protože jsou ještě jako živé, ještě všechno neskončilo. Jenom by bylo jako doporučím veřejnosti, aby to sledovala, protože určitě přijde nějaká tisková zpráva. A kde to třeba může tak, veřejnost sledovat? Tak částečně na našem, na našem Facebooku, na stránkách našeho ústavu, a jednak k těm největším objevům potom vytváříme nějaké tiskové zprávy nebo zveme, zveme média. A třeba co se týče těch nálezů, nebudeme o nich tady mluvit konkrétně, ale těch nálezů tady na Mostecku, odkryli vám něco, co třeba jste vůbec opravdu netušili, protože přece jenom o té historii leco svíme, přečteme si něco, ale odkrylo se tam něco, co jste opravdu vůbec netušili, co je pro vás něco opravdu nového a nejenom tedy pro vás? No, nového... Uh přímo na Mostecku, takže máme tady, mám tady Mariánské Račice a Lipkovice, tak to je ten fantastický areál, to zase by byl asi na nějaký podrobnější rozbor, ale tam je nádherně vidět, jak se měnilo to osídlení, pořbívání od, řekněme, 11. století do 13. Je tam vidět ten přerod od raného středověku k vrcholnému na malém, ale důkladně proskoumaném prostoru, jak se měnil vlastně způsob uspořádání v které byly chaotické původně, pak se třeba nějak organizoval lépe a tak dále, ale to je na takové speciální povídání, takže tady, tady, na to bych asi tu pozornost zaměřil. A pak samozřejmě se objeví nějaké nálezy v místech, kde bychom si řekli na první pohled, že nic není, jako třeba přímo v centru mostu, to je při výstavě Mabelixu, se objevil samozřejmě prastarý pravěký hrob, <kým> který byl taky jako překvapením spíš, že to člověk už jako v téhle poničené krajině vůbec nečeká, najednou tady něco takového vyskočí. Poznáte třeba podle toho, jak tam tady byly uloženy v tom hrobě, tak na první pohled třeba z jaké to doby byly třeba ukládány jinak ty mrtvoly do hrobu, třeba co se týče i položení rukou, hmm. nebo poznáte to takhle hned na první pohled? Pro určitá období to takhle funguje existovala nějaká rituální poloha, kde povinně ti mrtví takhle měli být ukládáni, takže jednou je to hlavou k východu, jednou k západu, jednou obličejem juhu k severu. Tak je zajímavý, že v určitých obdobích se lišilo ukládání žen a mužů hodně striktně. Teď nevíme, co to znamenalo, jestli i v tom reálném životě se různě přistupovalo k těm pohlaví, nebo jestli to byl prostě jenom nějaký pohřební zvyk. Takže ano, v určitých obdobích to tak je, a, ale často, když najdeme třeba kostru uloženou na zádech, hlavou, hlavou k západu, tak to může těch období být víc. Potom pomůže buď to, co mají u sebe nějaké nálezy, anebo v krajním případě, když je to pro nás důležité a ta datace není jinak zjistitelná, tak můžeme použít přírodovědné metody, třeba radiokarbonovou dataci, nevím, jestli posluchači nebo vy jste slyšela. Neslyšela jsem. Ano, prostě jednoduše... Z kostí se odebere, se odebere tkáň, která musí obsahovat uhlík, a zastoupení určitých radioaktivních izotopů se v čase mění. Takže když se změří, kolik tam toho izotopu je, tak se s určitou pravděpodobností zjistí, jak ta kost je stará. S jakou přesností třeba. <laughs> to, je, to je zajímavé, to je pro každé období jiné. Třeba pro období vrcholnostředověku středověku jsme se někdy dostali i na přesnost 50 let. Okno, že to muselo být z období nějakých 50 let. A jindy je tam takzvané plato, že ta křivka je po řadu staletí stejná. Jindy třeba i 400 let vydá stejnou hodnotu toho izotopu. Takže je to jako různé, ale většinou. No to je v tom známém vtipu toho Jary Cimrmana, že podle radiokarbonové metody přišel do Liptákova v roce teď nevím kolik, třeba 1860 plus minus 200 let. takže Takhle nějak to taky může být. Vy osobně jste byl celou řadu let členem projektu nebo členem týmu projektu Archeomontán. Co to bylo za projekt? No, to byl, to byl jeden z mých nejoblíbenějších projektů. On, já jsem myslela, že ještě stále jste, vy jste mě vyvedl z umilu, že jak dlouho tedy ten, ten projekt... projekt trval? On měl, byl prodloužen od, nejprve od roku 2012 do roku 2015 a pak ještě byl prodloužen do roku 2018. Takže takhle od roku 2012 do roku 2018 trval. A mm, tam bylo výborné, že jsme si, jednak jsme se dotkli tématu, na které jsme normálně neměli a čas. A jaký projekt tedy jde? Právě. A to bylo středověké hornictví v Krušných horách. A druhá věc, která s tím souvisí, no, to už z podstaty je mezinárodní, protože ty krušné hory, na nich ta hranice pro horníky vlastně neplatila. Oni se přesouvali z jedné strany hranice na druhou úplně běžně a ty inovace a zkušenosti si přenášely, takže ten projekt musel být mezinárodní. A skutečně ho iniciovala ta německá strana, Zemský úřad pro archeologii Sasko v Drážďanech. A v té první části jsme byli tím hlavním archeologickým partnerem my, takže archeologický. Tady je ústav archeologické památkové péče severozápadních Čech. No a co tady projekt, v rámci <laughs> toho projektu, co jste všechno dělali a co jste odkryli, co vám no, ten projekt dal? Cílem toho projektu bylo na německé straně prohloubit znalosti, které už o tamním hornictví měli, protože tam ten výzkum začal už v 70. letech. A na naší straně to bylo vlastně úplně pilotní studie, byl to pokus vůbec tady nějak archeologicky prokázat aspoň nějaké stopy hornictví ze středověku. Protože až na úplné výjimky tady nic takového známo nebylo. A takovéhle věci se dají v podstatě dělat jenom v projektech. Musím tedy říct, že to byl projekt financovaný Evropskou unii. Samozřejmě to vyžaduje určitý čas a nějaké peníze, a při naší běžné práci jsme si na to čas udělat nemohli. Ale tady to od nás vlastně vyžadovalo nejprve nějakým způsobem ten terén zmapovat v tom pomáhají ty nové metody, jako například uh, laserové skenování, dalký průzkum země, laserovým skenováním, uh, takzvaným lidarem. Uh, taky nevím, jestli koukáte na mě tak, jako <laughs> kývete, ale uh, možná Kývu, jenom, ale řeknu, um, ve stručnosti uh, letí nad zemí letadlo, vysílá laserové paprsky, ty občas proniknou i vegetací, odrazí se a změří se ta vzdálenost. A takhle vlastně tím, že se změří vzdálenost každého jednotlivého bodu na Zemi v nějaké velké hustotě, tak se vytvoří mapa toho, co se skrývá pod vegetací. Takže my máme úplně na už územích úplně detailní mapu zemského povrchu, bez ohledu na to, jestli na něm něco roste nebo neroste. A ve výsledku potom je tam dobře patrné, kde jsou ty staré doly, protože to jsou většinou celkem velké jámy, mají nějakou tu vyhazenou hlušinu, takže to je na tom hodně dobře patrné. To bylo první, čím jsme se řídili. No a potom samozřejmě zkušeností našich pracovníků, Tady bych zmínil třeba našeho výborného terénního technika Jiřího Cirkala, který už je i takový znalec, znalec terénu, že už řadu let předtím, než k nám nastoupil, tak si tam místa procházel. a I tehdy, i v rámci projektu, potom našel řadu středověkých lokalit, na základě toho, že tam našel nějaké střepy, které byly středověké. A na ta jsme se potom zaměřili v tom výzkumu. Takže ten výsledek na té české straně byl takový, že jsme objevili vlastně úplně první hornické sídliště na naší straně hor, nejstarší archeologický doklad těžby stříbra u nás a řadu dalších menších lokalit, které souvisely teda spíš s hutnictvím železa. A o jakých letech se tedy bavíme? Říkáme středověk, hmm. je to kolem toho roku 12? Nebo je, je... <laughs> kolem roku 12, tak takové štěstí jsme neměli. Podle všeho to vypadá, že v Německu, teda v Sasku, aby bylo přesnější, ta těžba začala skutečně dříve, tam písemnými prameny snad roku 1168 jsou dloženy první nálezy stříbra u Freibergu a archeologicky teď zhruba v stejné době u Dipoldisvalde, ale u nás na té české straně se bavíme o pokročilejším 13. století. Počítám, že tam, kde jsme zkoumali my, to znamená v tom regionu Přísečnice, to je teda zaniklé městečko zatopené přehradou nad Chomutovem, v tomto regionu by se jednalo někdy o 60. a 70. leta 13. století. Bavíme se stále o stříbře, ale jaké ještě ušlechtilé kovy jsme tady mohli najít i v Krušních horách, ať tedy na té české hmm. nebo na německé straně? No pro tu středověkou, pro tu středověkou těžbu, teď bych asi nemluvil jenom o ušlechtilých kovech, ale o kovech obecně, kromě toho stříbra, které to samozřejmě bylo lukrativní a byl na ně soustředěný velký zájem tehdy, protože to bylo mincovní, mincovní stříbro, vlastně mincovní kov tak kromě toho obrovský ekonomický význam muselo mít i železo. Zajímavé je, že o něm v tom středověku nikdo nepíše. To prostě muselo se spotřebovat hrozně moc, bylo to asi důležité pro tehdejší společnost a ekonomiku, ale prostě nebylo to nějak zajímavé, jako moc se o něm nedočteme. A potom taky cín, ta jeho těžba stoupala postupně, určitě taky už probíhala koncem 13. století, Možná dokonce v těch rozsypech cínu, to jsou takzvané sekundární naleziště, ta hora s tím cínem podleha zvětrávání a ten písek se nanese do míst, kde se hromadí náplavové kužely řek a potoků. No a tam je možné ten cín získávat velice snadno v podstatě úplně nějakou pravěku technologií, rýžováním anebo i kopáním, dělováním, kopáním toho měkkého sedimentu. Takže tam pravděpodobně probíhala těžba už v pravěku a potom na to, teda v nějakém raném středověku nebo i dříve v tom 13. století. Ale tady zatím na české straně se nám nic takhle starého zase prokázat nepodařilo, ale je to zase jenom otázkou dalšího výzkumu, protože to je taková archeologická bomba. Před, myslím, dvěma lety se právě tím kolegům ze Saska podařilo prokázat, že dokonce docela vysoko v horách už existují rýžoviště z doby bronzové. A ten obrovský význam je v tom, že doba bronzová pochopitelně používala bronz, to je slitina mědi cínu. Ta měď to ještě na řadě míst Evropě je, ale cín je nesmírně vzácný. Takže to místo, kde se v pravěku těžil cín, muselo mít pro vlastně celý tehdejší svět, no, tehdejší známý svět, pro tu Evropu obrovský ekonomický význam. A to kromě, myslím, Cornwallu, a několika dalších teda míst v Evropě, by to právě mohlo být to krušnohoří. A na něj se dlouho myslelo, ale chyběl nějaký důkaz. Tak teď se to podařilo v Sasku a bylo by to výborné, kdyby se nám někdy v budoucnu podařilo něco takhle starého najít i u nás. že to je výzva. No, obrovská výzva. Ale my se bavíme o tom, že se tenkrát tedy těžilo, hmm. někdy v tom středověku ještě potom dál. Tak co si potím máme představit, jak se tenkrát těžilo? Tak dneska máme tu techniku, jakou máme, tak to si umíme dobře představit, ale jak tenkrát, jak hluboko třeba byli oni schopni těžit a hlavně tedy jakým způsobem? No, je hrozně zajímavé. Tady bych se malinko vrátil do toho saska, že v tom Dipoldisvalde tím vlastně začal celý ten náš projekt tam v důsledku povodní se propadly silnice, zahrádky lidem a tak dále. A zjistilo se, že pod tím městem, které normálně funguje, lidé tam žijí, se nachází síť podzemních dolů středověkých. A je to vlastně obrovské množství propojených podzemních prostor a do nich se teď po povodních začala ta hlína vsakovat a způsobila ty škody a když se ten důl otevřel, tak se zjistilo, že je to fantastická věc, o které nikdo netušil. Vůbec nikdo nevěděl, že to pod tím městem v podstatě je z téhle doby. Jsou tam doly z konce 12. století a 13. století, které potom zanikly a nikdo už tam od té doby nebyl. Takže je to v, evropské, jakoby v evropském měřítku unikátní místo, kde vidíme ty doly tak, jak byly tehdy. Včetně žebříků, hornického nářadí, jsem tam nějaké zbytky obuvy a podobně. Prostě jako by to ti horníci včera opustili. A proč to říkám? Zajímavé na tom je, že ty doly vypadají vlastně skoro stejně, jako let, které doly ještě na začátku 19. století. Tehdy už ta technika prostě nějak rázem v rámci nějakých tehdejších inovací dospěla tam, kde potom vydržela až místy teda podle toho, jak zaostala tam ta těžba byla, místy třeba někdy až do toho 19. století. No a základem té práce Horníka tehdy bylo to, co je ve znaku každého hornického města, a sice ten skřížený e, mlátek a želízko. Želízko to je taková jenom špičatá železná vlastně věc, to jako násada do kladívka, ale je teda špičatá na konci a má velice malý otvor pro nás násadu. To se jenom přidržovalo u skály, tím se zaměřilo to žlízko a mlátkem se do toho praštilo. bylo třeba na té skále najít nějaké místo, kde by jako vhodně pukla a takhle po malých kouskách i ten horník podzemí od, vlastně odsekával. Takže to je ta práce mlátkem žilískem Vzácně, protože to bylo dost drahé, a spíš v těch pozdějších fázích středověku se používal sázení ohně. Někdy si pomohli tím, když ta skála byla obzvlášť tvrdá, že prostě tu čelbu, to znamená konec toho místa, kde se těžilo, rozhavili ohněm. A potom, když to vlastně schladlo, tak ta skála popukala, ale to, jednak to zakouřilo celý důl na někdy i několik dní a jednak to bylo jako náročné na to drahé dřevo. Takže ten, to želízko mlátek, to je technika, která se používala možná už tady i v dřívějších dobách, ale od tady toho středověku do 19. století. No a ty samotné doly vypadaly vlastně stejně taky, jak to známe let, kde možná i dnes hlubiném dolování. Základem byla tedy jako svislá díla, tomu se říká šachty, a vodorovná chodby a štoly. To bylo propojené. Snad jen by se dalo říct, že v tom středověku pracovali úsporněji než později, to znamená, když mohli během, během tady těch prací důlních těžit to stříbro nebo ty kovy, tak šli vždycky po té žíle, po puklině. To znamená, ty středověké doly jsou proti těm mladším hodně úzké, prostě nechtěli vydávat energii na to, aby těžili nějakou hlušinu po stranách. Takže často jsou ty dobývky ukloněné podle toho, jak jde ta žíla a celé ty doly jsou takové hodně úsporně kopané. A i tenkrát docházel k těm, těm důlním neštěstím? Nepochybně ano. Je fakt teda, že jsme naštěstí jsme nic takového nenašli, ale... A zase z pohledu archeologického by to bylo dobrý, kdybyste našli. No, bylo, bylo, ale taková prostě ta archeologie, že jakoby často takhle cizí, cizí smůla neštěstí je naše štěstí, no, je to tak. Ne, nic takového se nenašlo, ale jistě ty závaly, průvaly důlních vod a tak dále, k tomu muselo docházet i tehdy. Na čem momentálně váš ústav pracuje? Tak jak jsem naznačil, v tuhle chvíli náš ústav pod vedením vlastně už nového ředitele Petra Liska pracuje hlavně na záchraně těch nálezů v předpolí dolů. To je věc, která nás časově hodně tlačí, takže to jsou výzkumy s vynikajícími zajímavými výsledky, které ale teď nemůžu zatím prozradit, takže to je taková jenom vějčka. V Lipkovicích úžasné nálezy máme i na dolech nástupu Šemice a samozřejmě pracuje se i na předpolí dolů v Hořanech. A no Vedle toho potom to jsou ty hlavní záchranné práce. Já třeba osobně mám na starosti vlastně archeologii v Kadani, to je taky jako hezká část mé práce, na to, to mám taky rád. Ale tam se zrovna ten rok nic, nic neděje, jinak tam při těch investičních akcích odhalují třeba pozůstatky starého opevnění a podobně. No a kromě toho ještě probíhá dlouhodobý, to je taky zajímavá věc, záchranný výzkum římského pohřebiště, pohřebiště z doby římské u to je prostě na poli, ale to je takový badatelský výzkum, který každý rok se snaží před orbou zachránit ty mělce uložené žárové hroby. A pak samozřejmě jsou to takové ty velké investiční akce, jako byl teď ten plynovod, původně se jmenovala Gazela, ta nová část, teď jsem zapomněl, jak se přesně jmenuje Oigar, možná prostě plynovod nebo velké silnice. Takže na tom pracujeme. A vedle toho, když je to možné, tak často teda ve svém volném čase se každý věnuje potom tomu svému oboru zájmu ať jsou to teda výzkumy středověkých skláren v horách. Tam má velkou tradici výzkum paní doktorky Černé, která o tom nedávno vydala krásnou knihu Sklárny v severozápadních Čechách. A nevím teda, jestli to přesně, ale dalo byste dohledat na našich stránkách. A potom třeba je to výzkum hradů, který vede kolega Milan Sikora. A ten se poslední zabývá i výzkumem bojišť. Prozatím, protože to je otevřené, tak neprozradím taky kde. Ale budou jsou určitě úžasné výsledky v se tomu říká battlefield archeology, že výzkum toho, co vlastně po té bitvě na místě zůstalo. No a já se asi budu dál věnovat tomu výzkumu dolů v Krušných horách. Musí být archeolog trpělivý? <laughs> trpělivý samozřejmě musí být. Musí být trpělivý. Nesmí nic uspěchat. Tak já vám přeji hodně trpělivosti a díky, že jste přišel. Děkuji za pozvání. Hodně štěstí. Mým dnešním hostem byl archeolog Kristof Derner.